A každopádně z toho to vyrostlo, nicméně potom přišel Mesiášu. Ano, Mesiášu přijede chvíli a teď si tady ty. A zeptám se tě, ty jsi kytarista, ty já. Ano, ano. Jak dlouho to hraješ na svůj nástroj? Já jenom potravu hledem na možná to bude 15 let? To je velmi pěkné. Začínám si na španělskou kytaru, což byl právě já. No samozřejmě. A vždy jsi přišel na elektrickou kytaru. A spíš jsem přišel na elektrickou kytaru a začal si právě se tou tu. A no, právě ta historie je taková, že my jsme s Mesiášu, my se známe, dejme tu mě dneska 24, známe se 23 let, začali jsme spolu chodit do jesliček, pak do školky, pak na základní školu, pak na gymnázium, no a tak jsme spolu pořád nějak hráli. Ulákali. Dokonce i tady s přítomným Ondrou Černým, tak jsme začínali, kdy Ondra mlátil do kastrolů a na zadní stranu starých kytary. A já jsem hrál na kytaru a Mesiášu hrál na housle tenkrát. Abych objasnil teda přítomným, který neví vůbec o co jdou, tak Mesiášu je výborný houslista a úplně nejlepší baskytarista. Tady je vůbec západní do Sedníček, tak samozřejmě. A s tím jsme začali tak nějak hrát a hulát. A kde pěkné, jaký jsou ty koníčky ještě jiný třeba kromě muziky a hulátání? Mají jiný koníčky kromě muziky a hulátání? Kromě práce asi nic. Nic. Cestování. Tak cestování je... Já nevím, jestli byste to mohl nazvat koníčkem, to je taková touha snad každýho člověka. Podívat se někam, rozšířit si obzory a vidět, že na světě je něco jiného než Plzeň. Nebo Brno, nebo... No a to, tak jsem se jenom přišel k tomu, že jsi rodilý v Plzeň, ne? Já jsem rodilý v Plzeň. A odstěhoval jsi se před pár lety do Brna, kde jsi pracoval? Tak, no, pracoval jsem a teď tam studuju religionistiku, což je takový zajímavý obor, který se zaobírá náboženstvím a z různých úhlů pohledu. Ale radši bych to tady nerozpitvánal. Tak je to možný. Jen tak to trošku pitvnu. Tak já to trošku pitvnu. Rozpitvnu. Dneska už pevně konstituovaný vědecký obor, který se zaobírá jak dějinama, náboženství, tak komparatistikou, srovnávání různých... Je to komparat. Srovnávání různých jevů, že jo, historických náboženství, tak fenomenologií, která zase srovnává fenomény. To, co se těch náboženství je a jaký to má spolu vztah. Bez ohledu na tu historii a samozřejmě věcma, který na to navazuje, jaké filozofie, psychologie, náboženství. A takový hodně. A tohle by se mnoho bohužel teplo hodně dlouho. A dokud by se tam se lidi na to jezdí, nějaký mám přátelé, mám to mě kavárně. Tak jakože my v kavárně, když jsme přátelé, se prvně teď máme různý jiný věci než zrovna toho. A jak se tě lidi na Moravě? Hrajem, hulákáme. Hulákáme, to je super. Hrozně. A jak byste tě na Moravě? Je to zajímavý, teda Morava je známá svým vínem každopádně. Ale jaký jiný rozdíl, to musím říct tady, jaký jiný rozdíl vidím mezi Plzní a Brnem například. Já bydlím v Brně úplně v centru, a takových 10 minut pěšky od mýho domu, tak jsem schopný najít možná dobrých 15 hospod, kde se smí hulit vevnitř.
Tady v Plzni jsou dvě. Možná tři, dobře, dobře. No, tak to je mě zajímavé. To je takový jakože zásadní rozdíl. A podáváš se tam třeba vínu na té jižní Moravě? Tak vínu určitě, hlavně na podzim, že jo? Nebo izraelským, každopádně vždycky na podzim, tak půlce září, tak v jižní Moravě začne chodit do Brna burče. A to vám řekne, to je úžasné. Vždycky. A pohybuj se jenom potom v centru města Brno, nebo zajíždíš vždycky s malým...